IPO, neboli primární emisní úpis, znamená vstup nové společnosti na burzu. Zní to jako velmi zajímavý investiční potenciál. Zkrátka je to něco pro investory velmi atraktivní a chtějí to velmi využít. Proto, když vám člověk s něčím takovým bude volat, máte obrovskou kliku, protože ten člověk patří k velmi malému procentu ze světa, kteří se dostali k něčemu takovému. A je tomu skutečně tak? Bohužel není. Tohle je nejčastější praktika, kterou používají pochybné zprostředkovatelské společnosti ze světa Forexu k tomu, aby nalákali investory do tohoto trhu. Zkrátka a dobře, oni se vymýšlí v tom, že mají IPO, že mají primární emisní úpis, ale to, co vám ve skutečnosti nabízí, je spekulace po vstupu té společnosti už na trh daný. To znamená, je to asi to nejrizikovější, co může být. Nicméně člověk, začátečník, si toho úplně není vědom. No a jak to asi končí, víme všichni, vymazaný účet, takže dejte se na to bacha, rozhodně nic takového nevyužívejte. Mějte se fajn.